Roku Fashion JK jsme menší firma, na dámskou módu zaměřena. Mia Shopping vždy ti poradí, u nás najdeš, co máš ráda. Pro krásné ženy až do 5XL, vždy se snažíme být skvělí. Děkujeme za vaši podporu, v tom, co děláme, co nás baví. Módní sen pro naše ženy, každý den splněný. Díky vám jsme tady stále, s vámi tvoříme zázraky dále. Každý kousek s láskou vyberem, každý detail s péčí provedem. Jen pro vás naše zákaznice, váš